Tak jo. To je ona. Takže jsem neměl dobíjet ten tank obsazený, ale tenhle. Ty vole, jsem mohl jít tudy? Jak ty? Nedalo, já jsem neviděl kudy. Ježišmarja, dobrý. Kontrolní stanoviště. Co teď? To byla blbost. A zase, že máme neomezené množství všeho. Kamže jdeme? Dobrý. Já nic, padáme pryč. Nevím, jak moc je... No, bude asi nesmrtelný momentálně. Profit is heading north from checkpoint Echo Niner. I want roadblocks every half mile. Azure One, you are clear to engage. Nepotřebuje, tak si vpadni. Profit, they've set up roadblocks in the tunnel. You gotta break through, man. Jdeme na to. Uh-oh. Takže základní zbraně, jak jizzy. Co to se kraje? Protiletadlový náboj, si výbušný možná aj. A druhá možnost je, pozor, nebudeme dělat tohle. Druhá možnost jsou rakety, které zdobíjí její pomalu asi. Máme tady nitro. Nemáme. Ti dám, Aizu. To možná nebylo obsazené. Aizle? A Strickland byl ten admirál. Takže to bude jeho dcera nebo nic. On pokud to za rychlost, sakra, co jsem zrovna vstal. Bordel. Takže Strickland to byl ten člověk, co se, byl ten, co si kapitán nebo co, který se obětoval na tom ostrově, aby se nomád zachránil nebo co? Asi? Nastoupil do výtolka nomád? Ne, jakože... Bezpečně? Nebo tak? Tak jo. Zatím teda se zdá, že naše... vozidlo je odolnější než cokoliv jiného. Okolí. Když se zdá, že tady používají v podstatě to stejné. Skoro určitě. A proč ne? Prdele. Trošku se z toho kouří. To je z toho, jak jedeme rychle. Pse. To je nějaká hodička najednou. No, proč ne? Trošku si odpočinout od té hrůzy. To asi nebyla ani hrůza, akorát jsem se to zbytečně komplikoval. Dobrý. Kontrolní stanoviště, no to je rychlý aspoň. Oh. To není úplně dobrý, že? Máme něco dělat s vrtulníkem a mezi tím tady jsou tanky. Nevím teda, jestli jsem schopný je zničit, ale můžeme to zkusit. Jedno obrněné vozidlo proti tanku. Ty ono fakt jde. Tak jo. Určitě je možnost za jí vypadnout, ale... nezdá se, že by to bylo potřeba zatím. Já jsem si ten tank mohl možná vzít. Ale nebudem to riskovat. Uležené to zatím je. Co? Co je? Co jaký on? Ne, já nechci být on foot. Což jim to říkal do Danger? Sakra. Tak jo. Pojedeme dál asi. It was fast. Tak nic. Tak jo, nejdřív to teda zlikvidujeme. Danger. Někdy se mi to sakra povedlo na poprvé. Stačí dělat úhybné manévry. To je úplně zmaté. Wow. Nebo ne. Tak nic. Asi vypadnem. Tady máš critical threat, jedu pryč.
A ne, já nechci do vody. To je sakra se. Ó, a můžu jít tudy. To je nápad. Aha, tohle si pamatuju. Tady někde bude ten ghoul, tak jo, my můžeme se plavat. Jo, tohle mi připomíná dobu, kdy jsem to hrál poprvé. V té... To jsem měl takový horší... Počkej, tady nevidíte na stěna nic. Horší hardware. Sakra, tady nevidíte na stěna. Že jo? Já musel se vždycky po pár vteřinách... Ne, po pár minutách. Prdele, tady nevidíte... Proč je tady nevidíte na stěna? To je fakt jakýsi lineární. No, takže se to vždycky... začalo sykat. No a... jsem neviděl proč. Protože... jednu jako normál... nejdřív to jelo v pohodě, na první detaily a všechno. A pak se to sykalo. No a nakonec jsem si nějak asi... někde přečetl, že... to je způsobené tím, když... se přehřívá grafika. Samozřejmě to nedává smysl, proč by se přehřívala jenom v občas. Že jo, takže... pak dozvěděl, nebo zjistil, že za to může to, když je to zašpiněné, ty větráky na grafice. Takže začal vyčistit a dohrál jsem to. Ne na nejvyšší obtížnost sice, ale to je jedno. Nebudeme si asi už, si asi nemusím brát vozidlo, že ne? Hm? Ale mám tolik munice? Nebo co? Tak jo, tak si vezmeme granáty. A tohle je, to jsou tyhle věci. Aha. Už vím, co v po mně chcete asi. Teda... divný poněkud. Takže mám zlikvidovat? Proč? Najednou. Prdele. A dá se tohle nějak opatrně, nebo co? Nebo na mě zase hodíte něco? Hm, můžu tam umístit? Ale to nepůjde, ne? Skvělý, proč se zvypnul? Prdele. Kde to je? Je co? To jsem úplně nepochopil. Shit. Každý, asi to nebude potřeba. Ajzle. Jak to, že mě vidí? Tak jo. Skvělý. Je zlikvidujeme takhle znovu. Pokusíme se. He's on foot. Repeat. Prophet is on foot. Není. FDR Drive, sector east. Bring him down. Tak kdo tady je dál? Tohle se povedlo? Hehej. Prdele. Ne. Nevím, jestli to je úplně dobrý způsob. Ničeho. Ale když mám neomezené množství nábojů, proč ne? Sakra, proč to nefunguje? Proč to není schopný prostředit ten pitomý beton? Ah. A nahoře je asi nějaký, co si? Velká šipka červená. Možná se zabiju sám sebe akorát. Tady je. Prdele, ovládání není úplně jednoduché. Tak jo, jsme tam skoro. Rozhodně lepší, než zkoušet zastřelit ručně. Asi. Nevím, proč se bojím vojáků, pěšáků, když mám v podstatě tank. Skoro. Ne. No. Jsi asi odolní, sakra.
Na co jsou ty výbuchy? Dobrý? Hajzle? Já nechci, aby mě vytáhl nějak. Tě přejedu, pitomče. Konečně. A zase, že jsou pryč. A ještě tady někdo je? Ne. Tak jo. Jdeš se tam. Target has left the vehicle. Repeat, he has left the vehicle. President has left the building. Jak to, že mě vidíte všude? Proč na ně nehodíte třeba něco z oběžné dráhy, když se tak chytří hrozně? Tam nejdu. To je past. Že bysme se dostali někam? Ty vole? Svině? To nemůžeš dělat. To byla nějaká taktická, velmi taktická možnost, to co tam předvedl. Mohlo to fungovat aj. A hej. Odemčena nová skladba. Intern mission. Good. Zajímavý na tom je, že na těchto mapě je ukázaný, že jsem Alcatraz, ale Gould mě má jako prorka furt. I fucked up. You have to help me here. I'm heading out to this apartment an old girlfriend lent me. It's not far. You can meet me there, but I left the address on my database at the lab. Tak ty jsi šel na rande, jo? Já se tady skoro nechávám zabít kvůli tobě. Co já, furt? Ty něco dělej. Co nechce? Spěchej. Spěcháme. Jde na návštěvu přítelkyni bývalé, nebo co? Mě tady střílí tanky ze všech stran. Obranný režim minimalizuje zranění způsobené pádem. To je dává smysl. Takže brnění, jo, to mě napadlo. Laboratorní krysa. A jo. Oh shit! They're in the lab. Get in there before they find anything. Kde jsi, se? Kolik kilometrů daleko jsi? Tak jo, udělal jsem taktické možnosti. A takže tamhle je? Vnikně jde do skladiště. Maskované zabití, to je nápad. Nevím, nevím. Nechci taktizovat. Hej. Cel. Hop tam. To nebylo dobrý. Úplně. A jo. To máš za to, že jsi voják. Za peníze. Já jsem teda taky asi za peníze, ale jsem oficiální. Delta Force? Ne, to byl nomád, já jsem něco jiného. Já jsem normální pěšák asi. Z ponorky. Tak já myslím, že postřílím, dokud máme high ground. Aspoň částečně. Až to jsi. Hej. Oh, tam je další. Svině! Shit. Tak to nebylo dobrý. Tohle asi nebyl ten správný přístup. Naštvi si. Oh shit! They're in the lab. Get in there before they find anything. I'm counting on you, Prophet. Hey. Ouch. Tak jo. Jinak čas se to udělat opatrně. Možná bych znovu proplávat, sakra. Ha. Tak jo. Oh. To je ostřelovačka. Já bych měl asi zahodit tu brokovnici, ne? Já mám skar na dálku. DS, to je ono. Ha. Tohle mě asi chce naznačit, že bych měl používat ostřelovačku možná. No, tak to zkusíme. Akorát teda nemám moc nábojů. Jak mě vidíš? Co? Tam vyhazují do povětří sami sebe. A já. Sakra. Musím předvídat. Tak. Teď nevidím vůbec nic. Tak je na čase. Být opatrný.
Tam je, aha. Vážejí po sobě. Proč ne? Tak jo, nedřív tohohle. Prdele. Shit. To úplně jako na nic. A tím pádem mám střelovačku, kterou bych ten teleskop bych měl mít být schopný použít i na jiné věci, takže takhle. Ne, tohle ne. Na prdele, já nemám normální skár. A jedno. Sakra. Shit. Tak to je úplně na nic. Tak jo, vezmu si skár. Nevím, proč jsem to neviděl předtím. Tady je, rychle. Tak. No nakonec bude, se mě nakonec zabijou vylas. Tak to znám. Tak jo, otestujeme, jak to bude vypadat. A ono to tam je už? Ne, takže znovu. Dělá se to X-kem, ne? Ne. Sakra, čím se to dělá? A kvéčkem, ne? Já se to předělával. Jo, téčkem. Takže máme útočný sam. Tak nic, to nejde. Takže zdá se, že ostřelovací zaměřovač jde dát jenom na tohle. Divný. Dej mi ten zatracený skár. A on to má asi. Mrdele. To je zbytečný asi. Tak kde jsou další? Se vlastně můžu podívat. A tam jsou. Aha. Tak jo. Ty to dostaneš odstřelovačkou. Pokud se strefím. Hop. Já. Hej. Je tady nějaký... něco. Na nabití nábojů. Ne. No to bude zajímavý. No tohle je dobré místo možná. Zase trošku jiná strategie, když mám tady jinou zbraň. Zase, že jsou pryč. Nebo ne? No zatím. A tam jsou. Máme triple kill. Určitě nebude. To nejde. Teď. To je zbytečný. Tak nic, škoda. Dej mi tohle. Tak kde jsou další? Tam je. No nakonec to je jedno docela. Tam je. Zase ten barel. Tak pojď. Nejsou tady žádné vrtulníky, takže ne. Tam je. Prdele? Se bude zase objevovat do nekonečna nebo co? Tam je. Ještě jednoho. A pak se asi půjdem koupat. No tak. Je těsný. No pojď. Už je vám. Tak jo. Ne. Podíval se, co je tady za rohem. Tady by to sakra mohlo jít, ne? V té vodě. Tam skočíme, to určitě zabije. A tady by to asi fakt bude. Zdá se, že přebít za letu nejde. Tak jo, jdeme do vody. Patrně. Stejně už mi dochází náboje. Nebo najdeme do vody. Je mi to hned. Sakra, tak ne, nejdeme do vody. Jdeme do vody.
Hej, to je nápad. Já vlastně nemůžu dýchat pod vodou, že ne? Dík. Nebo super vědět. Si rozumím, ho houdlat hnedozy. Teda špinavý poněkud, tam v prvním kraji v tom tropickém ráji, kde bylo teda čistý. Tady je asi problém v tom, že se koupíme v New Yorku. Se zdá. Nadechnem se. To bylo sakra zbytečný. Je střílet. Asi nakonec. Ale jo. Možná to bude líp teď. Předpokládám, že ten Gould se někdy objeví, nebude jenom do nekonečna nadávat, že jsem pomalej nebo něco. Oh. Na ruch. Tady by to šlo možná. Tak jo. Ty vole, bych to chtěl tak uložit. Tak co je to Borealis? Asi ne. Ještě chvilku. A to něco je. A jedno. Schováme se za výbušné barely, ideálně. Zase, že skákání je velmi náročné na energii obliku. Tak kam? No. Tady, že jo. 28 metrů, no to sakra musí vyjít. Mohlo by. Myslím, že jsem je skoro všechny zabil stejně. Jo. Ty jo. Dobrý. No. Konečně nějaký pokrok. Zase, že ty pokroky jsou tak po 10 minutách. Ty úložné body možná? Skvělý. Hop. Sakra. Jsi živej? Nejseš. Tak, mezi tím na mě zapomenou. Doufám. Se nebudu plazit. Stačilo. Co máš? Nic. Dobijeme si munici. Překvapím si, jsem si dobil munici a jde do toho ostřelovače. Dobrý. Ten nebude mít moc využití asi. Zatím, ale uvidíme. Skar na oko. To není asi moc dobré místo na zbraně s teleskopickým čímsi. Ještě jeden tam je. Tak, to možná uděláme i tajně. Ať se nebojí. A ne. No, takhle nějak vypadá můj starý počítač asi. Před 11 lety. To jsou už... To, že dávná historie, všichni sakry do se. Super kup, nebudeme dělat teď. Počítače se hodně posunuli od té doby, i když teda... Graficky... Myslím, že to vypadá dobře, já teda nejsem expert na nové hry. Oh. Tak pojď. Co to bylo? Ty se tady vzal. Co bylo? Někdo na mě háže granát? 100 metrů daleko? Oh. To je poněkud zbytečné. Můžu si to vzít? Odpojit? Aha. To je ta věc, která mě učila na začátku, ten tutoriál. Můžu se s tím... Jo, dobrý. To je blbost. A jo. Tohle se bude hodit. Možná. To je výtah, jo? Sakra, automatický výtah. Jak víš, že jsem tam? Teď jsem v kluku. All right, I've got you on the security cam. Look, there are three guys up there. Drop them before they find anything. Klidu. Máme úžasné zbraně momentálně. Get those terminals booted up. Lockhart wants copies of everything. To vás bude bolet. Možná. Musíme to nastavit správně. Nikoho nenapadlo, že se najednou objevil někdo v... Ve výtahu. Krajnetech, něco si... Ah, to jsem nechtěl. Ah.
Tak jo, poslechneme si něco příběhového. Tak co? Něco má? Tell us where he is. Nah, I'll keep looking. Emerald Section, I want reports. Where is that suited fuck? This is Emerald 7. Takže mluvili o prorokovi nebo Guldovi. God damn it! Asi prorokovi. Ten je takový prorok s těma svýma konspiračníma teoriema. Aha, jsou tři jenom, tak jo. Údajně. Já jdu chci vyzkoušet. To je ono. To je dobrý. Tohle potřebuju. Tak pojď, pojď si pro nášup. To je ono. To je mnohem jednodušší. Trash that terminal and get out of there, Prophet. I saw a chopper heading your way. Prdele, co? You have to move fast. Co? Jaký terminál? Já myslím, že jsi tady. Co? Tak jo, no to není dobrý teda. Pff, sakra. No. Co znamená, že... Znamená to, že až to zničím, tak se objeví vrtulník a budu během pár vteřin mrtvej asi, takže... Podívejme, co tady je. Voda. Terminál. To jsem myslel, že tady, sakra. Kde je ten pitomej gůl zas? Tady nic. Já se dívám teda, nevím, proč se dívám na... Jak se mu říká? Ty... Oh. Sběratelské předměty, ale asi ne, tak jo. Jedna rána a je po něm. Ne? Ne. Prdele? Sakra? Jak se dělá? Extra bopuch? A já mám použít co? Co mám dělat? Granát? Zničte. Tak. Azir 1. To začíná. Target is in the warehouse lab. Jak to ví? Take him out. Understood, sir. Máme na věc. Vrtulník na cestě? No, tam je. Jenže, my jsme připraveni na to. Asi. A možná bych jel někam, kde to není prosklené. Tady se, třeba. A dobrý kontrolní. Sakra. Tak teď teda nevím. Možná bylo dobré dodělat teď. Zlikvidujeme, hej. Snad. Já mám ten raketomet pořád, možná bych ho měl použít. Asi by to nebylo od věci. Co? Aizle. Kde mě střílí? Ani nevím, jestli... Možná když zlikviduju toho, co na mě střílí z toho vrtulníku, tak ten vrtulník možná celkově dá pokoj. Svině. To je ono. To vypadlo z toho. No, takže budu muset změnit obyvatele vrtulníku. To je zas. Čekat na další? Nebo někdo přijde za mnou? A-au. Oh, tady je. Kde to sakra, kde to přilezlo? Vybuchujou za mě sebe, skvělý. Tak by to mělo být vždycky. Pojď sem. Jak se zase sakra... Tak nic. Tak jo. A jo, takže zlikvidujeme ten pitomost. A tam, ještě jeden. Bylo rychlejší. Tak teď. Tak ukaž, odkud tam sakra chodí.
Tam je. Tak. Dobrý. Zatím. Jsme to dělali opatrně. Máme to nade mnou přímo. Někdy. A my jsou na tamto. Tak co? Můžu vylézt odsaď? A nemůžu vlastně, aha. Tak to není moc dobré místo. Prdele, tak... Najednou tady nikdo není zas. Tam je. Kde je další? Ani na tom pitomém radaru nikdo není vidět. Jenom tady něco je furt. Napravo někde. Co je? Co je takhle? Určitě jich bylo 50. Máme. Máme dobrý. A jo, kde jste? Prdele, co? Sakra? A tam je. Teď nevím, co jsou ani na střeše, nebo jenom tam. A tady jeden. No, tak to bude blbý už. Asi. Takže ono to... No, neproletí skrz tam. To jenom naznačuje, kudy to letí. A dobrý vědět, asi. Hej. Tak jo. Bude líp krytej. Pořád mám ještě tu odpojenou zbraň. Dobrý. To se krátce. Jak se mám dostat pryč? A kde jsou všichni? Tak jo, počkat. Ne! Další. Kde je? Teď teda nevím, jestli mám utéct někam? Nebo co mám dělat? Mě to jako říká, že mám utéct, ale nevím jak, není tady žádná... A ono to je otevřené? Není. Že by bylo někde otevřené díra ve zdi nebo co? Doufám, že ještě se to nahrává, že to začíná být docela dlouhý. Tak co? A takže já můžu utéct. Jak? Aha, nemůžu. Prdeli zase. Tak jo, tak znovu. Už na mě používají rakety, jak vidím. Ty vole, cože? Co to je? No to není dobrý. Tohle bude na dlouho asi. Tak jo, počkáme vždycky na salvu. A teď. To teda vůbec není vidět. Shit. Bylo poněkud na nic. Musí jít. Možná bych mohl použít ten raketomet, ale nevím, jestli funguje. Přes okno. Ach jo. Tak jo, teď.
Ej. Už to je těsný, to je těsný. Tak teď. Ne, počkej. Tak, a teď. To je ono! No. Sakra. Ano, nějak mi došly náboje, jak vidím. Byl těsný. Oh man, you're still there. Thank God. Jak se divím? Listen, I'm sending coordinates to the suit. It's not far. I've got a cradle set up here too. Superannuated Crynet stock. Took it out of storage when I quit. Not as powerful as the one in the lab, but it'll have to do. Tak jo. No to vyšlo. Nakonec se to povedlo, sakra. Dobrý. Ještě nám zůstává 8 nábojů, tak to se teda hodně vyblatilo, ta zbraň. No nic. Já čase... Takže směřujeme dolů, jak se zdá. S Nathanem Goodem se setkáme asi až úplně na konci. Nebo co, tak jo.